Skoro žádnou jinou polívku. Spousta.
žlutej krajkovej oblečce jsem ti koupil minulej týden u Vietnamců. Už ti není. Co kecáš? My si to nastavím bubou, tak je. Hele, já jsem s ním mluvil. No jo, ale ty nemáš ani hovězí. A nemáš ani mrkvovou. Hele, počká. Jseš tlustá. Já jsem si zasedla koule. Já jsem si zasedla přesedkový. Co jsi říkal? Že dnešní malá protestují za nic. To je. Když tam nepíšou. To máš pravdu. Já jsem tě... Až zbyde jenom ta zasraná držková, vole. Ty prostě, vole, není jen tu zasranou držkou a nasprně, co říká, vole. Nebo dělám to kličky, vole. Aplaus! Aplaus! Takže to byla držková plátka. Musíme přijít. Mluvme to! Výběr z efektů zvuků prdů. Standardní každodenní prd. Holčičí prd. Chlupa nebo řidiči nákladňáku. Čvachtavý prd. Díky bohu, že jsem to stihl na západ. Prd ne, ne, to jsem já, když jsem se zvedal z vinilového kauče. Prd rána do prázdna. A nakonec prd královský rozpadovač. Imitátor, udělá to pěkně, si myslím, ne? On to slyší strašně, bo tady jsem kouklu, pardon. Předávám tady mikrofon svému kolegovi, který vám chce říct něco hodně důležitého. Takže dámy a pánové, dovolte mi vaši pozornost. Dovolte mi, abych tady představil tři výborné, vlastně dva, a jednu výbornou harmonikářku a harmonikáře, a kteří se utkají o mistrovství světa harmonik. První přichází Přemačer. Zdravím. Já dneska přivedeš tou lehčí píseň bez malého významu, ale poněkud pěknou. Já doufám, že se bude líbit. Předávám ti mikrofon. Přemače! Režie! Everybody smoking marijuana! Thank you.
Everybody's smoking marijuana. Everybody's smoking ashes. Everybody's smoking marijuana. Definitivně sekne.
sera non c'è le papirove botti, ma ci vuole stare a poco pigere i due rapporti. Di pizzo che ti va všechno malo forte, mohlo to být horší, nebylo to špatné, až to se mi sekne. Kdybych co chtěl dělat všechno málo platné, mohlo to být horší, nebylo to špatné, až to se mnou. A dovolte mi na potřetí přivítat slečnu Krutou. Ježíš, to je Krutě! Jak on tě byl? To je francouzská! Všechny tři soutěžící, aby sem přišli a ještě jednou se představili. A vy potom ohodnotíte, kdo z těch tří to tady nejlepší. Rabíža! Živíčer! Rabíčer! Já jsem jenom strašná! Rabíža! Má je strašná! Takže... Obě v roku! Přemačer! Bohavice! Bohavice, to je vyberu! Avica! Stavme! Je to stavme! Takže přinače! Líbil jsem! Je to rád, vole! Se tam takový kečo, to řekl se rád. To je vlastně dobrý, tak já tam ještě trošku jenom něco tak dám. Pěkný,
Takže my jsme poděkovali tady všem, co jsme mohli, za to, že jsme byli nejlepší. Václav Havel, to je překvapení, že? Na starém Bělidle bylo louter hovno co dělat. Bylo parné nedělní odpoledne a pes Sultan a Týr leželi líně na zápraží a lízali si kulky, vlaskejíc se přitom. Kohouty bal slepici, až z ní létalo peří. Skoč proto, Pírko Barunko, řekla babička. Víš, že dobrá hospodyně i přeprýko přes podskočí. A kopla Barunku nohou do prdele svojí zasranou, až jí vylítla nudle z nosu jako námořnický lano. Já se na to, Pírko, vyseru, řekla Barunka a poškrábala se na prdeli. To se nesluší, řekl Vilímek a praštil babičku cihlou po hlavě. Babička vylítla jako zajíc střelený brokovnicí. Pan Prošek seděl v pokoji. Velkým horkem se mu pařily koule a proto otevřel okno, aby mu aspoň malinko vánek do prdele. V tom u splavu zařvala a začala křičet Viktorka. Viktorka křičí, zařvěte za mě, kdo. Co tak? Co ta kurva tak ječí dneska? Zeptal se pan Prošek. Inu to víte, povídá babička. Když jí svrbí, je to horší než podebraná pata. Pan Prošek zahučel, co si oprdeli a zlostí přivřel okno. A jednou zahučel kočár. Do myslivny vstoupila kněžna. Smím vám políbit ruku? Zeptal se pan Prošek. Políbte mi třeba prdel? S úsměvem odpověděla komtesa. Nechtěla byste trochu medu? Zeptala se babička. Na to se vám vyseru. Ale chcela bych jak koroptev, odpověděla komtesa a přívětivě se zasmála. Po svačině se rozhodli, že půjdou navštívit na zámek paní kněžnu. Půjdeme do zámku, těšili se děti. Do prdele půjdete. A ne do zámku, ještě byste se tam přežrali a posrali jako posledně, povídá babička. Ale děti ještě chvíli babičku přemlouvali, aby je vzala sebou a za chvíli si to všichni srali na zámek. Babička šla, co krok to prd. Přišlo na mě kyselo, povzdechla si babička. Ještě abych se tak posrala. Vilímek si představil, jaká by to byla asi sranda. Přisrali si to na zámek, právě když komorník šukal komornou. Člověk si nemůže ani pořádně zamrdat pro tu pakáž. A otevřeli. Asi otočí. Na začátku si všechno pozorně prohlédli. A Vilímek obdivoval Sošku a Morka. Polož to. Víš, že máš volšový ruce, povídá babička. Ale sotva to dořekla a Morek byl na sračku. Všichni se dali honem do slepování. Babička chtěla právě přilepit čuráška, když v tom přišla paní kněžná. Tady mám stránku dál, paní kněžnu. Paní kněžna a povídá, ten kousíček přijde přilepit směrem dolů a ne nahoru. Chvíli se o tom s babičkou dohadovali, až to babičku nasralo a povídá, paní kněžno, já za celý svůj život viděla něco čuráků a všechny byly směrem nahoru. Paní kněžna vstupně odstoupila k oknu a vzdychla si, šťastná to žena. Když se s kněžnou rozloučili, srali si to domů. Jen komorník za nimi křičel, ještě mě sem jednou přijďte a nakopu vás do prdele. A prásnul dveřmi. Babička se lekla a posrala se. Vilímek měl radost, že to všechno také dobře dopadlo a nedělní odpoledne na staré Bělidle bylo v prdeli. Já poprosím opět skupinu Karel, aby se přišli s naší největší hvězdou. S naší největší hvězdou, šestý kajdou, Lízou, Simstavou!
a skupina Karel. Tak když je tak nedáte, vám dáme ještě jednu takovou krátkou. Divadelní spolek Mazá skupina Karel.